Tak ať ho nedáš na zem. To já můžu si dělat sám. Krásno, a teď tu. Tak ho pust. Teď jsme právě ve Skalici pod splavem a jdeme zkusit štěstí. Kuba si chystá nářadíčko. A jak to říkám, vždycky, když něco bude, tak se ozveme. Já jsem před chvíličkou pouštěl tlouště, jsme ho zapomněli natočit, ale podívejte, Kuba, jakýho banditu chytil. Tak se ukáž. Ale to je oko. No tak měříme. Krásný 23 cm. 23? To kounák, jaký ho zdolal? Ne, pustíme ho. Dobře. Tak ho změříme. Takže jak vidíte, má 25 cm, nádherný okoun. Vidíte, odkud je tahá? Kousek od břehu. Takový nádherný ryby. To je malej tloušť. Hezký. Tady dneska jsme přijeli na tloušť. Tady je masovej. Tak znova. Řeknu zase to samý, Michale, vedle tebe já něco dobrá malý. Já postupím, i to bude k tomu okolo. No, to je okolo. Páre jo. Jsme na soutoku a beru kamery do ruky, protože to stojí za to. Kubas, ukáž, jaký okolo nás chytil. Páre, to je kusák. Sám si to nahodil, tamhle to hodil a koukejte, jaký okouna má. Jo, pust.
barvách těší. Tuhle jsem smolil 3/4 roku a počmáral jsem celý sešit. Žena mi říká, ty jeden z voku, co to tam celý noci řešíš. Pak další sešit a já jsem v šoku, mám druhou a to mě těší. Tohle je refrén, refrén, a už ho máš. Refrén. Jo, bábo, jo, jo, yes. Tak si to vybojoval, podívej se, jak ho máš. Kolik jsem ušel vratkejch kroků, než se mi třetí sloku sešil. Už nemám ženu po svém boku a místo vlasů blízká pleší. Já píšu dál, chci hnout se vokus, zolavi, jen sám na hřebí pero věší. Na čtvrtou sloku padlo pár bloků, když nejsem má ani svěží.